Ahoj kamarádi, jsem kluk jako vy, jmenuji se Martin. Je mi 12 let a protože mám pořád divné sny, rozhodl jsem se vám některé z nich vyprávět. Netuším, jestli se vám budou líbit, ale můžeme to zkusit, že jo? Tak vám přeji hezkou podívanou. Zatím ahoj. S Martinkem a Ivetem obletíme celou zem, proletíme vesmírem. Pojďte s námi, my vás zveme, právě teď ustartujeme. Je. Pojďte s námi, my vás zveme, právě teď ustartujeme. Je. Nasedej a pospíchej, odjíždíš právě teď vesmírnou lodí let. Dobrodružství čeká tě na neznámé planetě. Je. Dobrodružství čeká tě na neznámé planetě. Je. Mami, tati, pomoc, tati. Generále, už jsem ho chytil. To je on, co nám ve svých snech narušuje naše plány. Děkuji, vojáku. Dejte ho do lodi. Promluvím se s ním později. Už je tady, braň se. To nezvládneme, jsme jenom dva. Sekni ho. Já na ní nedosáhnu. Planeta Oldie. Co mi nesete, kapitáne? Špatné zprávy, generále. Tak ven s tím. Dostal jsem zprávu, že dnes padli další dva naši vojáci. Bojovali s kosmodrakem Girkonem. Girkon je ale opět přemohl. Sakra.
jak si s tím Girkonem poradíme. Takhle nás brzy vyhubí všechny. Kapitáne, připravte těm vojákům čestný pohřeb. Provedu, pane. Kde to jsem? Všude samá zmrzlina, bonbony a dorty. Tak si zkusím nějakou zmrzlinu chytit, ochutnat. A sakra, jsem se převážil, padám. Pozor, v naší blízkosti se nachází letící živý objekt. Podle velikosti a váhy to vypadá na člověčí dítě. Dobrá, leď tam, pokusíme se jej zachytit. No to je člověk. Kde se tu bere, člověče? Ani nevím. Byl jsem doma a najednou jsem tady. Jmenuji se Martin. A kdo jsi ty? Pojď si sednout ke mně. Já jsem Givet. Tak jo, už jdu. To máš, Givete, hezkou lodičku. A kde to teďka jsme? No vy máte na zemi auta a my si zase lítáme takovýhlema lodičkama vesmírem. Teď jsem zrovna prolítával kolem vaší země. A teď letíme sluneční soustavou. Potom si to namíříme ke středu Mléčné dráhy. Chceš letět se mnou, Martine? To bych moc rád. Ještě jsem ve vesmíru nikdy nebyl. Tak jo, vezmu tě sebou. Aspoň mi nebude smutno, když to budu mít kamaráda. No já si rád povídám. Tak jo, cestou se stavíme na jedné planetě. Tam mám kamarády, tak tě seznámím. Ale Martine, taková cesta může být i nebezpečná. Pozor, blíží se k vám ozbrojený vetřelec. No já to tušil, a je to tady. To je vesmírná čarodějka Acida. A to je problém, nemám tady zbraně. A ta Acida je zlá? No to brzy uvidíš, je to pěkná mrška. No vidíš, už po nás střílí, hajtra jedna. Já vám ukážu, syťáci, do mého rajonu lítat. A teď vás pěkně zdětím. Počítači, uhybné manévry. Ano, pane, letí na nás další střela. Pořádně si drž, kámo, bude to hustý. Neboj, držím si jako klíště. Musíme se dostat tam na tu zelenou planetu, tam mám kamarády. Martine, skoč rychle do zádu, já nechám ať se přiblížit, jo? Tam vzadu jsou zlatý cihličky, ty jsou výbušní. Hoď jednou do její loďky, jo? Hele, už tady bude, já jí tam hodím tu cihličku. Hlavně se dobře tref, jo? Tak už vás mám, vy grázdíci. Teď už mi neutečete. Teď budete hezky prasit o život. Jinak z vás nadělám 1000 kousků. Snad jste si nemysleli, že mi uletíte s tou vaší trapnou ladičkou. Tady se něco pálí. Co jste mi sem hodili, vy grázlové? Martine, sedni, musím rychle pryč. Počítači na 10 vteřin, obrovské zrychlení.
Jak si přeješ, pane? Neutečete ho šanci. Nechtěl bys, Martine, tu krasavici za manželku? No to teda ne. Tak dobrá, počítači odpal tu cihlu. To byl vtip. No máme jí z krku, besty. A myslíš, Gvete, že ta čarodějka je mrtvá? Kdy pak, ta bestie přežije všecko. Ale loď má pryč a nemůže letět. Snad ti není líto, Martine. No to ne, ale nechci být žádný vrah. Neboj, tam má aspoň 1000 životů. A hele, už jsme blízko té planety, kde mám kamarády, za chvilku tam bude, Martine. Tam si chvilku odpočinem, něco sníme, něco popijeme, vyspíme se, popovídáme a poletíme dál. Tak jo, docela se těším. Taky se těším, už jsem je dlouho neviděl. Za pár minut jsme tam. Tak už nevím, jak tuhle situaci řešit, ale nemůžeme se všichni přece nechat sežrat od nějakého kosmodraka. S tím musíme něco dělat. Ale co, když jsme tak malí a slabí? Dnes večer se sejdeme u kulatého stolu a musíme konečně něco vymyslet. A hele, letí k nám nějaká návštěva. No vypadá to, že to bude Givet. Tak jo, tak jsme tady. Tam dole už vidíš moje kamarády. To je zvláštní planeta. Takovou jsem ještě neviděl. No je dost jiná než ta vaše. Ahoj kamarádi, jak se tady máte? Dobrý den. Vítej, Givete. Buďte srdečně vítáni na planetě Oltě. Buďte prosím našimi hosty. Bude nám ctí vás pozvat k našemu stolu. Srdečně vás vítáme. Děkuji za vřelé uvítání, taky vás rád vidím. Zde vedle mě stojí můj nový kamarád, jmenuje se Martin. Srdečně tě vítáme, Martine. Moc mě to těší, děkuji vám. Chtěl bych vás poprosit o doplnění paliva do mé loďky. To je samozřejmé, Givete. Těch tvých zlatých ciliček s atomem tady máme ještě dost. Tak nebudem stát venku? Srdečně vás zveme k pohoštění. Jdeme dovnitř, prosím. Tak doufám, přátelé, že na naší večeři jste si pochutnali a víno, že bylo také dobré. Bylo to dobré, děkuji. Tak a co ty, Givete, jak se pořád máš? Na svých toukách vesmírem narážím sice na nějaké problémy, ale jinak to všecko jde, takže dobrý. To rád slyším, Givete. No jak se tu vy pořád máte? My tu, Givete, máme velký problém. A ten právě dnes večer chceme probrat. A najít nějaké řešení. Za ty roky, co jsme přátelé, jsem tady u vás nikdy neviděl žádný problém. Ano, to máš pravdu, Givete. Ale nyní problém máme a veliký. Už to bude asi 6 měsíců, co se nám sem nastěhoval kosmodrak, my mu říkáme Girkon. Naši lidé a hlavně děti se bojí chodit venku. Koldrak chytne, to rozsápe a sežere. A zkoušeli jste Girgona nějak zlikvidovat? Ano, zkoušeli, ale protože jsme mírumilovní lidé, nemáme zde žádné zbraně, pouze meče, takže nás vždycky porazil. Máme tu malý počet obyvatel, proto si nemůžeme dovolit velké ztráty na životech. Jsme moc rádi, že jste se tu objevili, ty a Martin. Možná i vy budete mít nějaký dobrý nápad. Přemýšlejte, nenapadá vás něco? Nevím, taky nemám žádný zbraně. Snad nějaké dělo by mohlo pomoci. Mohl bych taky něco říct? Ano, Martine, povídej, vítáme každý nápad. Přece tady máte ty zlatý cihličky atomový. Ty bouchají dost? To je pravda. Jednou z nich jsme se zbavili acidy. No to není špatný nápad, ale jak tu ciličku dopravit ke drakovi? Říkali jste, že požírá vaše lidi a děti. Tak uděláte panáka, který vypadá jako vy a do něj zabudujete tu zlatou cihličku. Jak do toho drak kousne, bum, a je po něm. Tak to se mi jeví jako velice dobrý nápad. Martine, musím tě pochválit. Tím bychom mohli začít. Hned brzy ráno se pustíme do stavby panáka a po polední bychom ho tam mohli odnést. Výborně, teď se všichni vyspíme
Zítra se tu sejdeme a půjdeme na věc. Dobrou noc všem. Givete a Martine, můj kapitán vás zavede do vašich pokojů. Věřím, že se vám u nás bude dobře spát. Děkujeme, dobrou noc. Taky děkuji. Tak chlapi, panáka s výbušninou máme, tak snad nám to vyjde. Ještě jednu zatáčku a jsme u draka. Jak se vám u nás spalo, Martine? Já spal jak miminko. Taky jsem se vyspal dobře, ale to není podstatný. Hlavně toho draka, ať dostaneme. Já si myslím, že ten tvůj nápad s panákem byl úplně suprovej. To určitě vyjde. Ticho, chlapi, už budeme u draka. Tak tohle je Girkon, to je pěkná bestie. Tady bych se dlouho nedržoval. Doufejme, že nás nesežere. Běhá pěkně rychle. Tak chlapi, figurínu i s třaskavou cihlou máme připravenou. Stačí sem někam položit a Girkona sem nalákat. Kapitáne, položte nám na dům. Jasně, dráček si kousne a bude po něm. No to doufám. Generále, nám nada je položena. Dejte pozor, si to namířil k nám. Nechce si nám nadu vzít. Asi nás cítí. Ještě chvilku počkáme. Uvidíme, co udělá. A sakra, skovejte se. Jde sem. Jestli si nás teď všimne, jak máme velký problém. Mně se normálně klepou kolena. Tak hlavně, abys neměl mokro v gatích. Hoši, je to dobrý. Už je pryč. Jsem si málem pokakal. Kdy už je unavnaný. Doufám, že si to vezme. Dráčku. Jen si nám nadičku. Hleme se, už jí má v tlamě. No jen si kousni, příšerku zubatá. Hele, už si to mašíruje do svýho doupěte. Hele, ten se bude divit, až si ji kousne. No spíš se ani nestačí divit. Tak teď si to dráček zatáhl dovnitř a za chvilku začne žvejkat. A když si dobře kousne, tak se připravte na pořádnou ránu. Tak papej, dráčku, papej. Jak mu to trvá, sakra. Jsi nemá hlad, člověče. No jo, tak asi má. Na Girkunovi leží skála, která má možná 100 tun. Ten už nemůže vylízt. Je to zvíře, je mi docela líto. A co se dá dělat? Když by vás tady všecky sežral. No jo, už jen ten ocas tady kouká. Co naplat? Jdeme zpátky. Kapitáne, běžte napřed a oznámte našim obyvatelům, že drak byl zničen. Ano, pane, už běžím. Tak chlapi, moc vám děkuji za celý náš národ. Moc si to vážíme, pomohli se nám vyřešit velikánský problém. To je v poho, to by udělal přece každej. Prostě Martin má výborný nápady. Tak cihliček už tam má tolik, že může obletět celou mléčnou dráhu. K tomu bude zatím stačit, vždyť on zase přiletí na návštěvu, tak mu cihličky zase dáme. Já jsem ti tak zvědavá, jak to dopadne s tím drakem Girkonem, no snad nad ním kluci vyhrajou. Martin s Givetem a náš generál si s ním snad nějak poradí, neboj. Hele, už běží kapitán. Hurá, drak je mrtvej.
Tak si představte, že to vyšlo. Můžete všude vyhlásit, že drak byl zničen. Ano, kapitáne, jdeme to vyhlásit a moc rádi. Ty si jen tak nezbavíte, rošťáci! Já vám ještě ukážu! Kdo je to Acida? Přátelé, s velikou radostí vám mohu sdělit, že na naší krásné planetě Oltii se můžete opět volně pohybovat. Dnes odpoledne náš generál a kapitán Givet a Martin společnými silami zahubili draka Girkona. Tímto velice děkujeme Martinovi a Givetovi za obrovskou pomoc. A nyní, vážení přátelé, můžete jít oslavovat. Všem přejeme krásný večer. Tak jste, přátelé, právě viděli aktuální zprávu v naší televizi. Já bych vám chtěl za náš národ ještě jednou poděkovat. A nyní zde slibuji, že tento den bude vyhlášen státním svátkem na naší planetě Oltia. Martin a Givet dostanou od nás dárek jako odměnu za statečnost. Každému z nich věnuji náš meč a štít. Což znamená, že se stali našimi nejlepšími přáteli a na naší planetě budou vždy vítáni. Givete, tvá loďka byla doplněna atomovými cihličkami k tvému pohonu, tedy k pohonu tvé loďky. A kdykoliv budeš potřebovat další, obrať se na nás. Ještě jednou vám, Givete a Martine, moc děkujeme za celý náš národ a můžete zde u nás zůstat, jak dlouho budete chtít. My vám, milí přátelé, za všechno děkujeme, ale poletíme dál. Ahoj, kamarádi, my zas někdy přiletíme. Ahoj, ahoj, mějte se hezky. Taky se mějte hezky a kdykoliv přileďte, jste tady vítáni. Budem se těšit. A kde nenajdu žádnou lodičku, tady ji máme. S touhle lodičkou doženu Martina s Givetem za chvilku. Teď jenom najít kulice do té plachovky leze. Kapitáne, generále, někdo nám krade loď. Jenom to ne, sakra. To může být jedině Acida. Je pozdě, je pryč. Okamžitě vylažte poplach a dejte vidět Givetovi. To jsou hodný lidičky, vějte, oltíci, Martine, co říkáš? Ty jsou úplně suprový. Jsem moc rád, že jsme jim pomohli. Teď máš kamarádů, že nevíš, co s nima. Pozor, pozor, přichází hlášení z Oltie. Planeta Oltie volá Giveta. Givete, Martine, pozor! Acida se zmocnila naší kosmické lodi a určitě letí za vámi. Konec hlášení. No tak vidí, jsem ti říkal, že ta čarodějka všechno přežije, mrcha jedna. Takže už ji máme zase v patách. No jo, každou chvilku je tady. Martine, máme problém, že za námi. Co budeme dělat, Givete? Nad tím nevím, nic mě nenapadá. Přemýšlej, ty máš dobrý nápady. Teď má ale ohromnou loď. Už vás mám, lumpové! Teď už mi neuniknete! Blíží se váš krutý konec! Šatra multarie trix voltas! Givete, uletět ji nemůžem. Pak má rychlejší loď. Jediný, co mě napadá, někde přistát. Počítači, jaká planeta je nejblíž k nám. Jsme blízko Marsu, pane. Dobrá, zkusíme tam někde přistát. Snad se tam někde skováme. A jestli si myslíte, že vyhrajete nad Acidou, tak to se pěkně mýlíte, vy pidižvíci! Hele, už se blížíme k Marsu. Musíme Acidě zmizet z dohledu. Jdem v poho, kámo. Hele, Givete, jeskyně, tam se skováme. Jasně, člověče, už tam mířím. Tady nás ta bába ta jen tak nenajde. Hele, ta mrcha už je tady, snad nás neuvidí. Nebo jsme dobře skovaný. Co s tím provedeme, Martine? No nápad bych měl. Tak půjdej, ven s tím, člověče. Jestli se vzdálí, tak uletíme s tou velkou lodí. No vidíš, ten dobrý. Pro moji loďku se sem vrátíme potom. Loďku nenajde a zůstane tady.
No to je ono, a tím se ty ježibaby na chvilku zase zbavíme. Tak teďko ticho, počkáme, až nás bude hledat. Kam ti rošťáci mohli zmizet? Musím je najít. Armága šmůry. Hele, už nás ta bába hledá. Vydrž, za chvilku letí. Musím se proletět, abych ty pacholky našla a vytrstala. Někam se tady museli schovat. Šachné multa z těch šáry. A teď rychle pryč, než se ta bestie vrátí. Ukradli mi moji ukradenou lodičku. Co já budu dělat? Kde teď ukradnu jinou? Tady nic není. Juchu, to jsme jí pěkně frnknuli. No to jo, Givete, ona si ta bába nějak poradí. Ale hlavně, že máme velký náskok. Givete? To pak, Martine, co máš na srdci? Ale myslím, že bych se měl vrátit domů. Co ty na to? Vidíš mě na naší zemi. Víš, že jo, to nebude problém. Malinká oklika. Tak to by bylo fajn. Určitě si zas někdy vyrazíme. No to ty spoledníka, může si pro tebe zase přiletím. To budu moc rád. Klidně s tebou budu celé prázdniny. No ale tady ve vesmíru je pořád nějaký průšvih. Tak mi zase někdy pomůžeš, jo? Jasný, Givete, však jsme byli super dvojka. Tak jo, ale razím tam teď plný ceres a letíme k zemi. Tak počítači, rychlo světla, směr země. Ano, pane. Jsou pryč, mizerové. Co já tady budu dělat? Kosa je pomalá. Koště tady nemám. Co budu jíst? Co budu pít? Čakranota z lumpici. Já se tady zblázním. Co si počnu sakryt? Byla jsem moc hodná. Měla se mě zestřelit. Že jim to nedaruju. Já jim ukážu. Moji loďku taky zestřelili. Já jim to poplatím. Ty dva se budou ještě divit, vám říkám. Fuj, a k tomu všemu jsou tu ještě pavouci. Tak Martine, už vidíme zemi. Stejně je to krásná planeta, viď? Ano, Givete, vypadá úžasně. No jo, tak se jdeme připravit, Martine. Zaparkujeme na oběžné dráze, připravíme se na cestu, ty půjdeš domů, já tady budu zase sám. A už musíme brzdit, kamaráde. Velkou leď necháme tady na oběžné dráze. Vezmu tě dolů tou malou. To stačí, aspoň ušetřím nějaký palivo. Za chvilku se ponoříme do mraku a už budeme blízko tvýho baráčku. Těšíš se domů, co? Už tam budem, neboj. To víš, že se těším. Co se stalo? Průšvih. Nebrzdí brzdy, to je asi konec. To bude zacha. Katapultujem se. No už je pozdě, kámo. Givete, hoříme. Pomoc. Givete, kde jsi? Givete, co se stalo? Givete, žiješ? Givete, ozvi se. Givete, žiješ? Ježíšmarja, to je nějaký plišák. Martine, co tam pořád řveš? Tobě se zase něco zdálo, nebo co, viď? Asi jo. Mami, kdy se tady vzal ten plišák? To jsem ti koupila a říkaj mu Givet. A koukej si napsat úkoly, pořád se jenom válíš. No jo, napíšu si je. Ty pořád nadáváš. A co se divíš? Ve škole jsi se zhoršil. Já to doženu, mami. No to bych prosila. A koukej si jít psát ty úkoly. A potom umejt a spát. Tak Givete, mně se to všechno asi jenom zdálo. Ach jo, to mě mrzí. Mně se to tak všechno líbilo.
R30. Už mě nebaví těm L40 dělat pořád otroky. Trebosy, poslouchal jsem naše roboty, jak plánují R40 přemoci a získat tak svobodu. Buď to budou potom s námi za dobře, nebo budou našimi otroky oni. No jo, Brutore, ale jak to udělat? Oni díky kamenu času udržují tmu a tak jsou aktivní a my jsme závislí na světle. Proto jsme ve tmě slabí, máme málo energie a tak nás mohou ovládat. Možná se dočkáme, Trebosy. Roboti říkali, že se díky nějakému satelitu spojí s Giletem a ten přivede pomoc. Co tady kecáte? Ta loď musí být do zítra opravena. Tak makejte, nebo vás nechám rozebrat a půjdete do kosmického šrotu. Pandolína. Nebo se vás dotknu touhletou hůlkou a z vašich obvodů bude škvarek. Tak makat. Plecháč je zatracený. Rozumíme, pane. Za pár hodin to bude. No to bych prosil. Jinak jen z vás doma na šrotu. Brutore, už mám toho poroučení dost. Budeme muset bojovat. Zmocnil jsem se téhle kamery. Rychle mluv, má vysílač, možná, že to Gilet zachytí. Dobrá, zapni kameru. Kamera zapnutá a rychle, než nás někdo nachytá. Tady je planeta Phobos. Roboti R30. Volání o pomoc. Jsme tu vězněni a zotročeni. Prosím, pomozte nám. Planeta Phobos. Počítač hlásí volání o pomoc. Tady je planeta Phobos. Roboti R30. Volání o pomoc. Jsme tu vězněni a zotročeni. Prosím, pomozte nám. Planeta Phobos. A sakra, musím rychle se na Martina. Musíme robotům pomoci. Tak co myslíš, Ferate? Bylo to dobrý? Nedobrý, Randone. Hlavně, aby to volání někdo zachytil. Počkáme 24 hodin a uvidíme, pak to zkusíme znovu. Přesně tak. A teď rychle pryč, než nás někdo přistihne. Tak vy jste nám ukradli kameru, za to budete pěkač nejdi. Jak pěkný housejí. A je z něj špinavá hromada železa. Kolikrát vám to budu říkat? Říkal jsem, kdo neposlouchá, tak takhle skončí. Až vystydnou, dokud jdete do šrotu. Rozkaz, pane. Ještě spí a pod výšky slunce skrývá. Já už vím, kdo se na mě s láskou dívá. Já to vím a není to jenom dnes. Tam zpívá nějaká Kosteliová, tu ani neznám. Dneska je nuda, co já budu dělat? Počítač mě už nebaví, notebook taky ne, tablet taky ne, mobil mě už taky nebaví, co já budu dělat? Kdyby aspoň tady ten plišák uměl mluvit. Já umím. Ježiš, to jsem Slek, to si děláš srandu, ne? Givet vzkazuje, že si máš lehnout a spát. A proč bych měl spát? Jen ve snu se s tebou Givet umí spojit. Tak takhle je to, já to tušil, že to nebyl jen tak obyčejný sen. Tak si rychle lehni a spí, Givet tě potřebuje. No moc ti nevěřím, ale zkusím to. Mohl by to být zase prima zážitek. Tam až tam, kde u Jezu řeka zpívá, tam si spolu sedneme, tam to znám.
Martine, máme další misi a ty se válíš doma. Úplně klidně mě necháš ten vesmíru samotného, co to jsi za kamaráda, člověče. Teď to musíš napravit, nechci nic slyšet. Víš, jak jsem rád, Givete, že jsi přišel, teď já se tady nudím. Jdeme do toho. Tak na co čekáš, nasedej, začíná nám další dobrodružství. No Martine, kam zase letíš? Vždyť jsi ani pokoj neuklidil. A vůbec, co je tohleto za divný auto? Mami, to není auto, to je raketa. A nebo za chvíli jsem zpátky. Jo, to já znám ty tvoje sliby. A pak to uklízem sama. Já se vrátím. Mám tě rád, mami, ahoj. Celý táta. Kde to jsme, Givete? Tady to vypadá jak... Ano, přesně tak, jako u vás u lidí. To jsem nechal udělat kvůli tobě. To bys vůbec nevěřil, že jsi v kosmické lodi, že? To teda ne, je to fakt nádhera. Ale chtěl jsem se tě, Givete, na něco zeptat, víš? Jasně kam, ptej se, proto jsem tady. Prosím tě, Givete, je tohle všechno? Je to všechno skutečné nebo ne? Já už tomu nerozumím. No Martine, tuhle otázku jsem čekal dřív nebo později. Teď máme chvilku čas, než doletíme na planetu Phobos, tak si můžeme popovídat. Řeknu ti to na rovinu. Všechno, co vidíš, všechno, co se mnou prožíváš, to všechno je pouhý tvůj sen. Já jsem si to myslel. Ale je to opravdu jak živý sen. Jo, to ano. Některé sny jsou tak živé, že ani nevíš, jestli se ti to zdálo, nebo jestli je to pravda. Ale víš co, Martine, tím se netrap. Vždyť ty sny jsou hezký. Prožíváme krásný dobrodružství a děti s náma. Bylo by škoda, kdyby ty dobrodružství nebyly. Vždyť by si se doma jenom nudil. Jako vždy máš pravdu, Givete, necháme to tak. Tak mi aspoň teď řekni, jaká další mise nás teď čeká. No super, já věděl, že mě nenecháš bez tychu. Zachytil jsem volání o pomoc z planety Phobos. Tam jsou totiž jenom roboti. Ale jsou tam novější roboti a starší roboti. A ty novější roboti, ty dokonalejší, ovládli ty starší roboty a teď je tam týrají. No a já vesmírný tulák už mám takovou povahu, když můžu, tak pomůžu. A já zase pomůžu mému kamarádovi, takže je to jasný, jdeme do toho. A nakonec, teď je to sen, tak se mi nemůže nic stát. Tak to je super, Martine. Takže za chvilku přistaneme na planetě Phobos, no a zjistíme co a jak můžeme pomoct. Tak to je bomba. Začíná nám další napínavý příběh. Stejně je to dobrý mít dobrýho kamaráda, že jo? Jo, Givete, je to tak. Planeta Phobos. Kdo se toho povážil přistát na naší soukromé planetě? Chcete nám snad vyhlásit válku? Omlouváme se, ale zachytili jsme nouzové volání o pomoc. Máme takový dojem, že to bylo z této planety. Tady nikdo vaši pomoc nepotřebuje. A koukejte odsud vypadnout, nebo vám zničíme ten váš koráb. Dobrá, už jdeme, jenom jsme se chtěli zeptat. Dávám vám 3 minuty na start, jinak vás setřelíme. S Bohem, pánové. Bohem, no. Teda, Givete, to byl zlý robot. No jo, ale ho jako když tiskne. Tak nevím, co budeme s tím dělat. Halo. Co to bylo? Nekoukejte sem, ať si mě nevšimnu. Prosím, pomožte nám. No to chceme, ale jak? V blízkosti planety Jupiter hledejte kosmomodrce, ten poradí. Hledejte vznášející se skálu, na ní je dům. Tam kosmomodrce najdete. Dobrá, to uděláme, potom se vrátíme. Buďte připraveni. Děkujeme, budeme čekat.
teda, to je krásný dům. Viď, Givete? Nádhera sama, Martine. Vypadá jak zlatý. Halo, je někdo doma? Halo, kde jste kdo? Kde jste kdo? Je to někdo? Vypadá to tu opuštěně. Tak hele, tady je nějaký vchod. Jenže nás nikdo nepozval, to by bylo drzí dovnitř. Pojďte dál, hoši, už na vás čekám. Jujda, kde se tam vzal? Dobrý den, pane. Hledáme pana Kosmovodrce, jste to vy? Jistě, hoši, pojďte dál. Tak co vás trápí, hoši, že jste přišli až sem? Já jsem zachytil volání o pomoc z planety Phobos. Tu planetu dobře znám. Na té planetě jsou 2 druhy otroků. Ti dokonalejší. Mají ty starší typy, jako své otroky, a likvidují je. No a já tady s Martinem bychom jim chtěli pomoci. Ale zatím vůbec nevíme jak, no a proto jsme přišli za vámi. Něco vám o nich povím. Ti dokonalejší roboti, R40, získávají energii z temné hmoty vesmíru a hodně jim vadí světlo. A naopak roboti R30 světlo potřebují. Na zádech mají sluneční kolektory a to je jediný jejich příjem energie. No a R40 je drží pořád přítmí ve tmě, aby tu energii neměli. A proto jsou R30 slabí a R40 nad nimi mají převahu. Jeden nápad bych měl. Chce to využít světla. Podívejte se sem, na tomto místě. Pouze 2 strážci. Hlídají kámen. A to vás bude zajímat. Je to kámen světla, ale i tmy. Toho se zmocněte. Posvíťte na strážce silným bílým světlem a jsou bezmocní. A potom ten kámen přivězte sem, zde ho nikdo nebude hledat. Otočíme jej a na Phobosu bude světlo. A tím pádem se k moci dostanou R30. Rozumíte tomu, hoši? Jasně, to úplně super. Reflektory máme na lodi. Když tenhle úkol splníte, tak už se R30 nemusí bát. To bychom měli zmáknout, to je v poho. Že jo, Givete? Každopádně to zkusíme, děkujeme. Je to tak, Kosmovodec měl pravdu, jsou tu jenom 2. Takže ty na ně rozsvítíš ten reflektor, oni se nebudou moc hýbat a já se beru ten kámen. Jasňačka, jdeme na to. Okamžitě stůjte, sem nikdo nesmí. Hned zmizte nebo budete zničeni. Dobrá, co děláte s tímhle vy, železný příšery? Nemůžu se hýbat. Já také ne, co se to stalo? Já ti povím, co se stalo. Dokavať bude svítit to světlo, tak se nepohneš, ty plechová nádhero. Martine, vem do tašky ten kámen. Jasně, Givete. Pěkný kamínek, to bych nevěřil, že má takovou moc. No jo, čověče, je to kvalitní. To jo. Můžeme vyrazit, kámen je v tašce. Ten kámen brát nesmíte. Drž zobák, plecháči. Tak Martine, mizíme. Prosím, nenechávejte nás tady. Aspoň víte, jaké je to i být otroky. Ahoj, nádhery. My už budeme hodní. To ti tak věřím. My se vám pomstíme, to nás ještě neznáte. Jen si řvi, je to naposledy. Tak to šlo docela hladce, Martine. Půlku my se máme splněnou. Ty, ale to bylo dobrý s tím světlem, viď? Vůbec nemohli nic dělat. No kdyby nám Kosmovodec neporadil, tak nevím, co bychom dělali. Tak kamenu jsme se zmocnili, tak co děláme teďko dál? Kočíme do lodi a šupity ke Kosmovodrcovi. Ten už si s tím poradí. A sakra, už jdou po nás, rychle pryč. Tak nohy na ramena a rychle do lodi. Veďte nám náš kámen, holomci. Tak vás rozsekáme na kousky.
Stav ohrožení. Chyťte vetřelce. Stav ohrožení. Stav ohrožení. Chyťte vetřelce. Rychle do lodí a pryč. Hlavně ať nás netrefí. Už tam budem. Tak, když to bylo těsný. Rychle za nimi, bez toho kabelu jsme bezmocní. To by byl náš konec. Už nás doháněj a střílej po nás. Neboj, Martine, máme silný ochranný štít. No jo, ale stejně nás doháněj. To vyřešíme, neboj. Počítači, rychlost světla. Doufám, že jste chytili. Snažili jsme se, stříleli jsme po nich, ale pak dali rychlost světla a byli pryč. Tak tohle jsem slyšet nechtěl. Doufám, pánové, že víte, co to pro nás znamená. Ano, jestli otočí kámen světla, je to náš konec. S tím už nic neuděláme, tak rychle začněte likvidovat roboty R30. Jinak nám budou vládnout. Ano, pane. Já budu střílet ty napravo a ty nalevo, jasný? Rozkaz, pane. Vesmírná skála. Výborně, hoši, vrátili jste se, tak rychle, pojďte. Planeta Phobos. Nechci nic říkat, hoši, ale to se mi nezdá. Blíží se sem 2 R40 a mají nabité zbraně. A sakra, něco se muselo stát. Utíkejte! Vesmírná skála. Tak výborně, hoši, kámen světla máme. Je vidět, že jste šikovní. Já jsem mezi tím pro něj připravil tuto nádobu. Když do ní tento kámen položím světlou stranou vzhůru, tak na Phobosu bude navždy světlo. A tím pádem roboti R40 ztratí svou nadvládu. A protože roboti R30 jsou hodní, tak na té planetě bude jistě vše v pořádku. Ale nebudu dál zdržovat. Na planetě Phobos už jsou určitě krušné chvíle. Kládám proto kámen světla do této nádoby. Budiš spravedlnosti na planetě Phobos. Kámen je vložen a otočen. O tomto tajemství víme jenom my 3. Proto musíte slíbit, že se o tom nikdo nedozví. Slibuji. Taky slibuji. Nyní se, hoši, vydejte na cestu. Prolejte se na planetu Phobos. Zkontrolujte tam ty roboty, jestli je vše v pořádku. Ano? To uděláme rádi, pane kosmomudrci. A za všechno moc děkujeme. Děkujeme, pane. A kdybyste se, hoši, toulali vesmírem, nebo potřebovali nějakou radu, přijďte za mnou, rád vás uvidím. Tak jo, naschle. Naschledanou. Planeta Phobos. Hele, R40 a porouchaná. Tak tady už byla asi pěkná bitva. Tady je taky jeden a ten je úplně rozsekaný. Musíme to tu prohledat, jestli najdeme nějaký funkční. Když kosmomudrc otočil kámen světla, tak se R40 přestali hýbat.
Tím pádem měli R30 velikou převahu. R30 museli vyhrát. Jen doufám, že ty všechny R40 nerozsekaly. Vždyť se můžou přeprogramovat a můžou sloužit. Hele, tam nemáme dalšího. Tak to je další R40. No jo, ty R30 musí být někde skovaný. Doufejme, že jsou v pohodě, že nejsou taky rozsekaný. Tak jdeme dál. Tak to by stačilo, ne? Vždyť si je všechny zničíte. Vždyť se vám budou hodit na práci. Ahoj, naši zachránci. To víte, no. Byli na nás zlí. To ti věřím, ale vezměte rozum do hrsti. Můžete je přeprogramovat a budu vám sloužit. Na práci. To je pravda, no. Ale máme v sobě zlost. A kde jsou ostatní? Taky bojují. Po celé planetě. Tak je rychle kontaktuj a zastaví boj. Těch robotů je škoda, teď už vám neublíží. Dobrá, jdu to zařídit. Sejdeme se za 15 minut u vaší lodi. No konečně rozumná věta. Tak jo, zaříď to, vezmi vaše vedení a sejdeme se u lodi. Ano, Martine. No heleme se, už jsou tady. Přišli jsme vám poděkovat za statečnou záchranu robotů R30. Není zač, kamarádi, pomáháme rádi. V bitvě bylo zlikvidováno 18 robotů R30. Zbývá nás ještě 60, ale umíme se sami vyrábět. Našich nepřátel bylo zlikvidováno 35. Zbylých 20 bude přeprogramováno. Ještě jednou vám za všechny děkuji. Na naší osvobozené planetě Phobos jste vždy vítáni. Tak výborně, hoši, mějte se tu hezky. Někdy se tu zase zastavíme. Ahoj. Planeta Mars. Co já to budu dělat? Na Marsu? Už jsem tu týden. Hlad mám, žízeň mám, až bych brečela. A martinským letem si někde lítaj, grázlové. Něco slyším, že by se nám neštěstí usmálo a někdo přiletěl. Mohla by to být moje záchrana. Haha, to budu mít pěknou lodičku. Pomsta bude krutá, Martine. Jen jděte, hoši, co nejde. Já si půjčím vaši lodičku za 5 prstů. Vzduch je čistý, jde se na to. Let, kosičko, let. Už mám lodičku. Kde pak asi jsou ty dva rošťáci? Někde tady musí být. Pomsta bude sladká, hoši, že vidím. Počítači, připrav ty nejlepší kanóny, bude se střílet. Tu máte, hoši, pár bouchacích kuliček na vás. Sakra, už po nás někdo zase střílí. Koukám, že v tom vesmíru nejsme moc oblíbení. Rychle ochranný štít. Neboj, naskočí automaticky. Ale kde to může zase být? Jo, tak to nevím, kdo po nás touží. Každopádně musíme nějak zmizet.
Jak dlouho nám vydrží ten ochranný štít? Taky nevydrží většině. Mám nápad. Tak ven s tím nápadem. Namíříme si to zpátky k Marsu. Těsně před Marsem řízneme zatáčku. A jestli je ten za náma neskušený, tak to nevyřídí. To zní skvěle. Planeta Mars. Co jsi to provedla, ty babovo šklivá? Já za nic nemůžu, to samobouchlo. Musím mě, nic neudusím. Za to tě hodím sežrat pavoukům. To já neudělala, to samo vzniklo. Najednou to bouchlo a málem mě to zabilo. Tak ty budeš lhát, ty jepice jedna. Já jsem nikdy v životě nelhala. Málem mě vykrčí a ještě mi řekne, že jsem ošklivá. To ještě neviděla si pořádnou ženskou. Holometr vychovaný, já taková krasavice. Tak Ivete, vypadá to, že už nikdo po nás nebude střílet. Hodíš mě domů na moji krásnou rodnou zem? Jasňačka, ale koukej se brzy ukázat. Ať tady nejsem dlouho sám, ten udá. Jo, tak s tím si můžeš být 100% jistý. Planeta Země. Ahoj, Ivete. No podívej se, už zase spí, ještě že už budou prázdniny. Tak ho nech, je to ještě dítě. Dítě, ale povinnosti si musí plnit. Vzpomeň si na sebe, taky jsi byla malá holka. No už je mi to jasný, po kom je. Po tobě. No a co? Co pak jsem tak špatný? No žádnej zázrak taky nejsi. No jo, pořád. Mám tě, chlapče. Jsem ti říkal, že se pomstíme. Takhle to není fér, já nemám žádné zbraně. To mě ale vůbec nezajímá. Sakra, co to je? Já už jsem zhůru. Ještě, že to byl sen. Teda, Givete, ty mi dáváš takový strašidelný sny. Martínku, zase si křičel ze spaní, tobě se pořád něco zdá. Já vím, a náhodou to jsou dobrý sny. Jen aby ses z toho nezbláznil. Pojď umejt nádobí. Já ti pomůžu, mami, jenom nekřič. No to jsem ráda. Tak já jdu mít nádobí a uvidíme, co se stane potom. V dalším snu. Hurá, hurá, jsou tu prázdniny.
Hurá, hurá, jsou to prázdniny. Ale se, malej Martínek jde ze školky. Koukej vysolit nějaký prachy nebo dostaneš před držkou. A hoď sebou, máme málo času. Šikanovat, to by vám šlo. Ale já se umím prát, hoši. Slyšel jsi to, prý se umí prát. To bych chtěl vidět, ty usmrkanče. Stačí říct, vy frajírkové. Tak zatím tak na nečisto. Vám něco ukážu. Už se těším. To je hustý, ty brďo. On je snad boxer. Fakt hustý, nechceš jít do naší party. To si uhádl, nechci. Tak soráč, kámo, jsme si dělali prču. Nechceš cígo? Nechci, nekouřím. Polijte mi tašku a zmizte. Se nerozčiluj, to je poho. Navždycky dobrý. Tak jaký bylo vysvědčení, Martinku? Jako vždycky sami jedničky. Tak to jsi mě překvapil a já ti pořád tak nadávám, byť. To je v poho, mami. Ženský už jsou takový. Víš, co máš u mě na stolku. A kde je táta? Je v garáži, běž se mu ukázat. Jo, tak já jdu. Ahoj, tati. Nazdar, synu. Tak jak dopadlo vysvědčení? Dobře, všecko za jedna. Tak to mám radost. To tě musím pochválit. Pokom ty jsi tak chytrej, člověče. Máma říkala, že asi po dědovi. Asi jo, děda to byl študovaný člověk. A když tady, tati, vidím tu aparaturu, kdy si zase zahrajeme? Vydrž, Martine, já jdu opravím auto, pak ti dám vědět a zabékáme si. Tak jo, budu se těšit. V noci jsem, tati, špatně spál, tak se jdu natáhnout. Jasný. A hele, potom ti dám za to vysvědčení 1000 korun. A neříkej to mámě. Jupí, neřeknu, neboj. Tak si běž natáhnout, ty kluku ušata. Hezký se hra. Zase můj notebook, na mojím gauči, jen tak dál. Nedržkuj, jaký bylo víza? Zatím všechno za jedna, a ty? No, zase 3 dvojky. Ale teď vysmahni z mého gauče, chci se natáhnout. Mám tě ráda, ale jsi lakomej. Ani notebook mi nepůjčíš. A poslední dobou pořád spíš. Mám k tomu svoje důvody, jenže ta holka nikdy nepochopí. No jo, holky jsou u tebe blbý, veď? Z mesu už spím. Ty holky jsou hrozný. To je ale nuda, sakra. Co já budu dělat? A teď něco napadlo. Až přijde zase Martin, tak bychom mohli letět do minulosti, to je nápad. Jo, to je úplně super nápad. Do minulosti. Jo, to je dobrý nápad, rychlostí světla by to šlo. Je to riskantní, ale já bych to probnul. Do minulosti. Ježíš, to jsem selek. Zrovna jsem na tebe myslel. Ahoj, jsem tady. A ty jsi si zase dal šlofíka, že jo? Samo, doma je nuda. S tebou je tady aspoň sranda. Jenže tentokrát nemám žádnou misi, tak mě napadlo, že bychom se podívali do minulosti. No to je úplně sen za nápad. Máš nějaký nový most, co? Však ty taky. Já si tu něco převlíknu, ale řekni mi něco o té minulosti. Nemám v tom žádnou praxi, ale prý, když se letí rychlostí světla, tak se zastaví čas. A když rychlost světla ještě trošku překonáme, měli bychom se vrátit do minulosti. Riskneme to. Nože váháš, to je jasný. A tahle loď umí rychlosti světla.
No dobrá, tak já bych řekl, že aspoň tak 3krát bychom měli rychlostí světla obletět země kouly. Ale je to risk, nevím v jakém roce se objevíme. To je fuk, zvládnuli jsme horší věci, jdeme na to. Dobrá. Počítači, obletíme země kouli 3krát víc jak rychlostí světla a potom přistaneme. Já už se těším, to bude zase zážitek. Snad si to povede, no, uvidíme. Úkol splněn. Za několik minut přistáváme. Právě proletáváme atmosférou Země. A je to tady, převlíknu se a jdem se připravit na výstup. Hurá! Jestli mě oči neklamou, vojáku, blíží se nějaká kosmická loď. Asi ano, pane, taky vidím. To by byl dárek pro našeho vůdce. Vojáku, jestli z té lodi někdo vystoupí, okamžitě je zatkněte. Tu loď jim zabereme. Rozkaz, pane. Martine, oni mají zbraně. To se mi nelíbí. Nech to na mě, snad je ukecám. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Guten Tag. Právě jste byli začeni, pánové. Půjdete s námi na velitelství. Ale pánové, my jsme přiletěli jako přátelé. A kdo vlastně jste? On ani neví, kdo jsme. Však se všecko brzy dozvíte. Jdeme, hoši. Proč jste nás zatknuli, pane? Dovolil jsem ti mluvit, tady se budu ptát já. My jsme přišli v míru. Řekl jsem ticho. Odkud jste přiletěli, a ne, že budete lhát. Přiletěli jsme ze Země. Z budoucnosti. Tak vy si ze mě budete dělat srandu. A kde jste vzali ten koráb? Ten máme půjčený z planety Voltia. Tak hoši, ze mě si srandu dělat nebudete. Zavřete je do žaláře. 3 dny žádnou vodu, žádné jídlo. Však oni potom promluví. Ano, pane. Tak pojďte, hoši, my se na vás posvítíme. Ale vždyť jsme nic neprovedli. To mě nezajímá. Tak hoši, tady si můžete v klidu přemýšlet, jestli řeknete pravdu. Ale my říkáme pravdu. To se ještě uvidí. Zítra vás čeká první výslech. A co to je výslech? To už zítra poznáš. Tak to jsme kamarády v pěkný brindě. Co s tím provedem? Zatím mě nic nenapadá. Nevím se dneska rady. V lodi jsem nechal pro jistotu zapnutý SOS. Když do 24 hodin neodlétneme, loď začne vysílat volání o pomoc. No super, tak máme aspoň naději, že to někdo uslyší. Nejblíže jsou roboti R-30. Možná, že přiletějí. Ti, co nás zatkli, to jsou němečtí vojáci. Druhá světová válka začala 1939 a skončila 1945, takže hádám, že teď kolo 1940, 41, 42. No čekal jsem, že bude nějaký riziko, ale že se trefíme zrovna do války. Tak snad to přežijeme. Musíme vydržet, než přijde pomoc. Už se těším, až tento koráb předám našemu vůdci. To je jisté povýšení, vojáku. Jo, to určitě, pane. Ale co s těma 2 vetřelcema? Ty budeme muset zlikvidovat. Zítra je vyslechneme a pak uvidíme, co s nimi. Správně, vojáku. Je vidět, že vám to myslí. Jdeme se na to vyspat. Já snad umřu hlady.
Květe, vstáváme, už je ráno. Jo, už se probírám. Sakra, já jsem celý dřevěnej. Všechno mě brní. Co ty tam děláš, člověče? Sice mám hlad a žízeň, ale vyčůrat se musím. Co to je čůrat? To já neznám. Přebytečná voda z těla, to my lidi tak máme. To jsou věci. Tak to jsem zvědavej, co nás dneska čeká. To asi bude ten výslech, jak říkali. Ale to jim budeme povídat. To s ním řekneme pravdu. A si dělají, co chtějí. A sakryš, někdo přichází. Tak to už se nám blíží ten výslech. Tak hoši, přišel váš čas. Když nebudete mluvit pravdu, tak se můj šéf opravdu rozlobí. A pak nevím, co s váma bude. Tak odkud jste přiletěli? No už jsme to říkali, ze země, z budoucnosti. No však si podívejte na mě, vždyť vidíte, že jsem modrý, co pak já jsem člověk. No vidíte, to je pravda, co pak jsou na zemi modré lidi? No tomuhle šéf nikdy neuvěří. A jak se lítá z budoucnosti do minulosti? No vždyť jste viděl loď, jakou jsme přiletěli. To je moderní loď. Ta umí lítat rychlejš než světlo. To není možné, ani naše nejrychlejší letouny nelítají zdaleka tak rychle. Zatím ne, ale v budoucnosti budou. Tu loď pohání plazmové motory. Vy zatím znáte jenom benzín a naftu. Hoši, řeknu vám to takhle. I když já vám uvěřím, tak můj šéf tomu prostě neuvěří. Tak si třeba něco vymyslete, protože on vás dneska odpoledne chce nechat popravit. A sakra, ale naše loď už vysílá volání o pomoc. Tak předpokládám, že brzy nás přijde někdo vysvobodit. No je vidět, že vy zlí nejste. Tak si někam skovejte, aby vám taky neublížili. Hoši, já bych vás pustil, ale byl bych zastřelen, tak nemůžu. Tak já jdu nahlásit vše svému veliteli a Bůh s vámi, hoši. Tak se snažte veliteli aspoň zdržet, aby jsme získali čas. Udělám, co můžu, ale nic neslibuju. Pozdravujte v budoucnosti. Tak děkujem a mějte se fajn. Tak co, vojáku, dostal jste něco z těch dvou vetřelců? Řekli vám něco? Pane, tvrdí pořád to samé. Tvrdí, že přiletěli z budoucnosti. Odpoledne k ním zajdu osobně, vezmu si obušek a uvidím, jestli z nich něco vymlátím. Pokud ne, tak je večer zastřelíte. Ale pane, co když jsou opravdu z budoucnosti? Vždyť jeden z nich je celý modrej. Nemůžete všemu věřit, vojáku. To nechte na mě. Ano, pane, omlouvám se. Zdravím, přišel jsem tě požádat o pomoc. Tak prosím, poslouchám. Dostali jsme zprávu z planety Oltie. Gvet s Martinem používají jejich loď a nyní prý uvízli někde na zemi. Asi mají nějaký problém. Ano, jejich loď prý vysílá stav nouze. Proto jdu za tebou. Zalétni na zemi, najdi je a pomož jim. To udělám velice rád. Spoj se s planetou Oltia, aby mi během letu poslali souřadnice, kde najdu loď Gveta. Ano, to zařídím a přeji štěstí. Děkuji. Letím jim tedy pomoci. Tak loď už jsem našel. To znamená, že Gvet s Martinem už jsou blízko. Vidím zde jakási nepřátelská vozidla. Pryč s nimi. Vozidla jsou zaručeně nepojízdná. Co je to tady za rámus? A proč nám hoří tank? Je vozidlo. Jsme vám říkali, pane, že byste jim měl věřit. Někdo si pro ně přišel. Tak zavolí ostatní a zničte ho. Obávám se, pane, že toto nebude v našich silách. Já jsem se vás neptal, vojáku, to byl rozkaz. Okamžitě mi vydejte Martina a Gveta. Jménem systému je zadáno nezabíjet. Ale pokud budu muset,
zabíjet budu. A vy mě zabít nemůžete. Jsem robot. Proto neklaďte odpor. Je to zbytečné. Tady za domem je vězení a tam jsou Martin a Givet. Měl byste střílet, vojáku, ne všechno vyžvanit. Půjdete před vojenský soud. Ale pane, v této situaci nám nic jiného nezbývá. To si ještě povíme. Vy si tady třeba povídejte, ale já si jdu vyslechnout mé kamarády. Tak tady je to vězení. Tak se podíváme dovnitř. Ahoj kamarádi, můžete vyrazit domů. No to není špatný nápad, jo Martine? Moc ti děkujeme, robote. Už jsem si myslel, že tady zemřeme. Vy jste pomohli nám, my zase vám. A teď rychle zpátky do vesmíru. Super, letíme domů. Tak, vetřelci jsou pryč a já jsem kvůli vám přišel o povýšení. Za to budete pikat, vojáci. Ale my jsme nemohli nic dělat, když ten robot by nás zabil. Za svoji vlast musíte položit i život. No, to je pravda. Tak jsi to viděl, člověče. Jak je dobrý mít kamarády, viď? Ten německý důstojník by nás možná i zastřelil, člověče. No jo, se nediv. Když za tu naši loď by ho určitě povýšili. No, zaplať pánbu, že jsme tam odsud pryč. Tak tu už jsme se vlídali. Co by dělat teď, Martine? Přistaneme teď chvíli na Marsu. Je mi líto té Acidy, třeba ji tam potkáme. Tak jo, na chvilku tam přistanem. Alespoň se chvilku protáhneme po tom sezení v té base. Znáte tuto planetu, poručíku? Tu neznám, pane. Je to planeta Země. Nachází se v galaxii Mléčná dráha. Je jednou z planet sluneční soustavy. Rozumím, generále. Vydáte se tam hned zítra ráno a zničte ji, a z ní ani prach nezbyde. Je ta planeta obydlená? Ano, žije tam asi 7 miliard nám podobných lidí. Ale pane, tolik životů máme zničit. Na nic se neptejte, poručíku, a splňte svůj rozkaz. Rozumím, pane generále. Dáte si kávu? Kávu si s vámi dám, až se vrátíte, a mise bude splněna. Rozumím, pane. Dostanete jednu z našich nejlepších lodí. Ne, že ji vrátíte zničenou. Budu se snažit, pane. To bych vám radil. A jděte se na to vyspat. Rozkaz, generále. Budeme tady na Marsu taky muset najít Acidu, přece ji tady nenecháme. Ty máš člověče snad rád? Teď je to až nepřítel. Taky tvoji loďku tady máme skovanou. Ale tam za kopcem se viděl nějaký světýlko zablikat. Jdem se tam podívat. Kdo by tady v těch končinách mohl být?
Martine. To jsou nějaký ufouní. Podle toho, co tam teď předváděl, vypadá, že chtěl zlikvidovat země kouli. Co budeme dělat? Tím nevím. Teď odsud zmizíme a jak to musíme vymyslet. Tak jdeme. Pozor, pozor. Nějací vetřelci se přiblížili k zemi. Vypadá to, že plánují zemi napadnout. Pozor, pozor. Ani to tady, kámo. Chtějí napadnout zemi. To budou ty ufoni, co jsme viděli na Marsu. Tak musíme rychle jednat, požádáme o pomoc. Sejdeme se s roboty z Fobosu a s generálem z Oltě. No snad to bude, Martine, stačit, nikoho jiného nemáme. Je to moje vlast, můj domov, mám tam rodiče, kamarády, no prostě všechny. Nebo nenecháme tě ve štychu, jdeme svolat tu schůzku. Vřele vás to opět vítám, pánové, nikdy bych nečekal, že se tak brzy zase uvidíme. Ale protože je málo času, přistoupíme hned k věci. Jsem informován, že Zemi napadli nějací vetřelci a planeta Zem je rodným domovem tady našeho přítele Martina. Martin velice pomohl naší planetě s kosmodrakem Girkonem a je samozřejmostí, že my teď pomůžeme Martinovi. Od našich přátel jsme si najmuli vybavenou loď zbraněmi. A na loď, kterou máte od nás půjčenou, Givete, vám taky přidáme nějaké zbraně. Vůbec netuším, jaké zbraně mají ty vetřelci. Musíme ale doufat, že když dáme síly dohromady, že je porazíme. Bitva začne přesně za 24 hodin. My, roboti A30, se k vám přidáme. I nám Martin s Givetem pomohli. No výborně, čím víc nás bude, tím lépe. Našla jsem měsíčáky. Tady jsou. Se divím, že ta jejich kocápka se vůbec dolítla. Mají tady nějaký vítr. Písek tady lítá, foj foj, jak tady můžou bydlet. No to je počasí, safamordie. Ani na kose se nedá lítat. Tohle ufoukne moji krásnou tvář. Tak náš kapitán s robotem šli připravovat zbraně a my si můžeme chvilku popovídat. Tak co je u vás novýho, chlapi, co jsme se neviděli? Co je to sakra za rámus? Vypadá to, že někdo bouchá na dveře. Počítači, otevři dveře. To jsem já, Hacida, můžu prosím dál? Co k nám přivádí ten vzácnou návštěvu?
kosmickou čarodějku Acidu, která nám klidně ukradla naší kosmickou loď. Já jsem si tu loď jenom vypočila, to tyhle ty dva mi ji ukradli. Vypůjčila, ale bez dovolení. Ale nechme to, pojďme k věci. Co tě přivádí, Acido? Prý se chystáte na velký boj? Já chci taky bojovat. A jak a čím? Teď nemáš žádné zbraně. Já mám kosu, paličku na maso mám. To byste koukali, co s tím dokážu. Celou dobu spolu bojujeme. A teď chceš být s námi. Jak je to možné? No, to by mě taky zajímalo. Než se to vyřeší, tak s vámi uzavírám mír. Tahle část vesmíru je přece naše. Tak si ji musíme uchránit, a ne aby nás to ohrožovali nějaký vetřelci. Proto chci bojovat s vámi. Až ty vetřelce vyženem, tak se zase můžeme honit spolu. To si opravdu myslíš, že s tou kosou a s tou paličkou na maso tam něco zmůžeš? No jasně, není to můj první boj, to budete koukat. No, tak dobrá tedy. Každá pomoc je vítaná. Zbývá asi 23 hodin a to se všichni sejdeme v blízkosti země. A začne ten velký boj. Výborně, budu tam, ale potřebuji mi půjčenou Givetovu lodičku. No tak když už si na mrazu dokázala najít a přivěz se s ní až sem, tak ti ji tedy počujeme. Tak díky, ahoj, zítra. Připravte se do boje, přátelé. Děláme s nimi krátký proces. Už se těším, až někdo nabídne na moji paličku. Tak, kamarádi, jde se do toho. Hurá, do boje! Všichni najednou. Rychlý a překvapivý úder. Cihličko, leď! A teď rychle pryč! Vydá, těla jsou vyřazený! Střelci jsou už pěkně zničení. Dáme jim šanci se vzdát. Chvilku počkáme. Givete, hoří vám zadek. Jo, víme to, už se na tom pracuje. Acido, jsi v pořádku? Jsem nad vámi a žiju,
jen mi pěkně bolej kolena z té prťavé kocávky. Martine, Givete, A30, jste taky v pořádku? No jasně, že jsme v pořádku. Jau, ty kolena ale bolí. Kapitáne, napadení bylo nečekané. Po celé lodi máme desítky požárů. Musíme to vzdát. Máme nějaké ztráty na životech. Ztráty jsou minimální. Generální asi sežere a nedá si nic dělat. Letíme pryč. Rozkaz, pane kapitáne. Výborně. Vetřelci to vzdali. Myslím, že už si to víckrát neobjeví. Letíme domů, přátelé. Rozkaz, generále. Planeta X. Tak vy jste nedokázal splnit svůj jednoduchý úkol. Pane generále, nebylo to jednoduché. Přiletěly na nás 3 velké lodi z jiných planet. Asi přiletěli Zemi na pomoc. Ze všech stran nás začali pálit. Na Zemi jsme vůbec nestihli zaútočit. A během několika minut jsme museli rychle zmizet. Celá loď už nám hořela. S tím musíte počítat a mít nějakou strategii. Zbavují vás velení a budete 1 rok ve vězení. Ale generále... Nechci uslyšet ani slovo. Zmyslem z očí. Milí přátelé, velice moc vám děkuju, že jste zachránili moji rodnou planetu, Zemi. Není za co, Martine, přece nenecháme kamaráda ve stychu. Hlavní je, že se nám mise vydařila a nikomu se nic nestalo. Já jsem pomohl hrát pro robota jako já. To nic není. Doufám, že jste si všimli, jak jsem bojovala. Mojí paličkou. Natloukla jsem jich jejich machovice plešatý. Ano, Acido, to jsme viděli. Bojovala jsi zblízka a opravdu statečně. A jako odměnu ti odpustíme krádež naší kosmické lodi a naši oltíci ti postaví loď šitou na míru kosmické čarodějky. Generále, velice děkuji. To jsem tedy šťastná. Jste velice moudrý muž. A nechtěl byste mě za ženu? Jsem krásná a šikovná. Ne, to bych nechtěl. Brzdi, Acido. Nejsi na mě náhodou moc veliká? No jo, jen trošičku. Necháme toho, Acido. Přátelé, je čas rozloučit. Doufám, že se brzy uvidíme a nebudeme muset zase někde válčit. Že si taky konečně sedneme a v klidu popovídáme. Tak jo, my se tady loučíme, mějte se tu krásně. Givete, hodíš mě domů? Jasňačka, Martine. Tak já také letím. Pozdravujte od nás všechny vaše roboty. Děkuji, generále, vyřídím to. A já si tady počkám na tu novou loď. Ano, Acido, jsi naším mostem. Juchu. Pomoc, je tu UFO, apokalypsa, konec světa, zavolejte někdo policii. Je to UFO, já to věděl, že UFO existuje. Celý život jsem to říkal, celý život, to mi nikdo nebude věřit, zavolejte policii. Je tu konec světa, já to říkal pořád. Bráško, Martine, zbuď se. Martine, Co je zase? Segra, ty mi vždycky zrušíš takový krásný sen, co se zase děje? Já mám dneska narozeniny, heč.
A máma ti vzkazuje, že se budeš sundovat boty, když si jdeš lehnout. A máš jít za tátou do garáže, že si zahrajete na kytary pro mě. Tak to tě omlouvá. Všecko je lepší, velectěná dámo. Věří taťkovi, že tam za chvilku přijdu a něco hezkýho tě zaspíváme. Tak jo, díky bráško. Takže milá dcero, všecko nejlepší k narozeninám a je tu písnička pro tebe. Hodně štěstí, ségra. Byly krásný naše plány, byla si můj celý svět. Čas je vzal a nechá rány, starší jsme jen o pár let. Tenkrát byly děti malí, ale život utíká. Už na tátu slyší jinej, i když si tak neříká. Nebe modrý zrcadlí se, řece, která všechno ví, stejnou barvou jako měly tvoje oči čínový. Kluci tenkrát... Opravdové UFO. Samozřejmě, já vám věřím. Pojedete k nám, tam máme takové pána v bílém plášti, ten si s vámi rád popovídá, ano? Taky vám dá něco na uklidnění. Tak jo, ale já je viděl, opravdu, UFO. Na vás, kapitáne, se doufám můžu spolehnout. Ještě se nikdy nesklamal, pane. Již brzy zničíme planetu Zemi. A tentokrát budete velet vy. Bude mi ctí, pane. Slibuji, že vás nesklamu, pane generále. To rád slyším, kapitáne. Již brzy vám pošlu bližší informace. Potom vyrazíte na svou misi. Splníte-li tento úkol, budete povýšen. Svůj úkol splním. Děkuji, generále. A potom si přijdu i pro vás.